Nazdar, nazdar lidi, mé jméno je Pářmen a zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát to je druhý díl ze série FIFA Mobile. Tak, doufám, že se vám ten první díl líbil. Jak jsem slíbil, tak jsem ji udělal, dal jsem vám to do popisku, co jste si mohli asi všimnout. Tak, je to, jestli nevíte, tak to je hned jakoby, jak si otevřete ten můj odkaz, tak to je hned vlastně to první, tam na tom, no. A teď jdem, nejdem hrát asi. Já to ještě jako osobní kolem něco nemám, prosím. No, já, jo, jdem hru. A troufnu si na... Leicester City zkusím. Bude to asi hodně těž. A... Zkusím mě porazit. Mr. Berg, ne? Ne, tak já to nevím, jak se jmenuje. On to teď tomu hrál. Já si budu to hrát. Ah, sakra. To z tahle náhle, jako jsem to nepodařil moc. Tohle by mohl být centr. Zasekno! A dopředu! A hlavička! Zkusím to projít, nepravím, nemám teda moc času, tak musím dát rychle góla. Aby jsem vyhrál. A to je špatný, to je špatný, to je špatný. Remíza 0-0. To se mi teda nelíbí. No, to hodně peníze. Já jsem ještě amatér. Bronzro, trochu. Bronzro je boha, nebo bronzro je jakoby druhý. Jo. Jo, proti tomu, byl tady ten Istanbul jsem hrál nedávno. To znamená, jsem poslední video vlastně. No, zahrál si s Liverpoolem. Já nic to je. Zkusím proti FC Barcelona. B. Španělský derby.
Barcelona, Real. Teď udělám Zidanu v tom. A děko. Teď možná dlouho nebudu natáčet videa z Minecraftu, protože jak se mi nějak nejde tam nahrát. A nevím, mě mi to nejde. A budu se pokoušet třeba, tak ji nahraju. Gol. Šest minut už natáčím. Škoda týhle střely. Škoda týhle střely. Ale teďka na tyhle střely nebudu dát. A byla pěkná. Real Madrid vyhrál španské derby. Tak, to je z tohohle videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A u dalšího videa. Čau, čau!